Tak čau, tady taky Michal, vítám vás u 84. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle budeme opět pokračovat se stavbou naší množírny vesničanů nebo porodnice, říkejte si tomu jak chcete. Jak vidíte, tak jsem opět nezahálel a hrál za kamerou, udělal jsem tam takhle plotky a jakoby jsem z těch plotů ještě udělal sloupy, který vedou až na zem, takže teďka to má i podpěry. Myslím, že to vypadá celkem zajímavě, řekněte mi, co si o tom myslíte a hnedka vám to půjdu ukázat, ale předtím se ještě skočím vyspat, protože nechci, aby mě tam odbouchávali creepři. Nějak jak vidíte, jak se připravím, dneska zase po dlouhé době uděláme nějaký enchant, ale já nemám žádný perl, takže to musím mít pěšky. Já co, tak se vlastně projdeme. Zatím i tigra nepotká. Kdyby nám hraje, čo já je panika zesílím jenom. A jenom trošku, třeba na 30. Jo, takhle to bude pohoda. Tak. Učíme v rychlosti dolů. Po mostě a jdem se vyspát a potom uvidíme, až bude ráno. Ráno moudřejší večera. Tak. Odřít. Jinak, já si ještě pouštím stopky. Dneska máme 11. května, 11. dopoledne. Je, končíná bouřka zrovna, to jsem se vyspal akorát. Dobrý. Tak jo. Takže jdem se na to podívat. Uvidíme, jak to bude vypadat celkově. A nahoře koukám nějaký skelet tam nahoře, že to hnedka se snažíme. Mým ultramečem. Pojď, chlapče. Ale hoříš. Je mi vlastně to, počkat vlastně není. Čili takhle to teďka vypadá. Je to vlastně z každého rohu takhle vedou plotky a tvoří to takový sloup a takhle jsou i nahoře plotky. Yeah. Ahoj. Umřeš. Je. Yeah. On neumřel? Já myslím, že ho dám na jeden hit. Nic. Jedno, nechám to respawnout. On to roztah. Jo, yeah. Takhle to vypadá. Je to z každé strany stejný, jako prostě jsou podpěry z těch plotů. A v dnešním díle se teďka teda na začátku uděláme ten enchant. To uděláme hnedka jako první a potom se budeme věnovat. Ale skeleton přežil pod stromem. A pavouček. Oba dva jsou mrtví. Už teď. Ten umře. A vedle. Pavouček je KO. Teďka ještě tohle. Šášu. Chci jenom XP, nic jinýho. Tak, 32. level, paráda. Vidíte mi to krásně. Zase po dlouhé době uděláme enchant. Jakrát jsem říkal, že budou enchanty každý díl, jo, to jsem vlastně. A už jsem tady někde 15 dílů nebyl, možná víc. Knížku a... Raz, dva, tři, 30. Ještě mi to nějak změnit? Co se stane, když to takhle vyndám a dám to tam? To je tady sharpness, protection. Musíme tady to. Main od Anthropods a Efficiency 3. Jak to může být na jedné knížce, to teďka nechápu, ale to je jedno. No, a ubralo mi to jenom 3 levely, když tam furt psalo to 30. Ale ubralo to jenom 3 levely. Jo, skočíme si pro matroš, dneska tam budeme dělat tu cestu, aby se nám ti vesničani k tomu dostali, takže... Potřebuju určitě nějaký schody. Tohle mě asi stačit nebude. Pak rozhodně potřebuju dřevo, to je... Vezmeme rozhodně tohle dřevo. Takto. Vezmeme pak nějaký tady to dřevo na okraje. Přemýšlím, co ještě. Na okraje ke schodu, pak... Tady na okraje trošku uděláme i cestu k té vesnici. Co ještě? Přemýšlím, co ještě potřebuju, jo? Nějaký ty schody jsem ještě chtěl si vyrobit, čili to uděláme z tohohle. Tohle to uděláme, to jedině stačit potom. Pojď. 35, tak to uděláme, ať to vyjde přesně. Hop. A jdou ty dřeva přesně, takže to máme 43 schodů, to už by mělo určitě stačit. Uděláme to jenom do prvního patra, oni tam pak nějak různě budou to scházet. Tak. Na to, chlapci. Co to bylo? A ještě nějaký perly a uklidíme tu knížku do Ender chesty, pak si ji dám do Ender farmy. A to už dělám za kamerou. Takže... Hop. Takže...
Dovolením, že tady vezmu jedny enderperly a na oplátku sem dám tu knížku. Tak, si dáme do Ender Farmy, protože tam máme všechny enchantované knížky. Takže, zkladněme. Skáčeme nahoru, protože to, co tady dělá ta vlna, netuším. Hop! Takže, a jak to tady teďka vychází? Ukažte mi vůbec, jak to tady vychází. Já jsem to tady nějak ještě moc neměřil. A jasně, tady je přímo ta díra, ale tady moc by to... Jo, jak jsem tady ještě zboural všechny dveře. Takže, kde pak jsou vesničani? Kde jsou vesničani? Troubové, kde jste? Jo. Ha, oni jsou všichni tady. Jasně, protože jsou dveře tamhle. Tak se všichni zdržou tu. Co, chlapci? Jo. No tak, na to přežiju jenom 4 na to. 5. 5 jich přežilo, no tak. Ani dobrý. Jenom 5 vesničanů, no to taká tady byla vždycky populace. Já bych to klidně navedl nějak sem tady od toho pole. Nic, to je trošku ten politik, ten si možná mohl takhle jenom rozšířit, ale možná udělám za kameru. Já to klidně navedu tady od sebe, tady jak je ta cesta, jako celý jsem to takhle prostě klidně navedl tamhle. Prostě jenom rovně to výst. Jo, to udělám. Takže nepočte schody. Uděláme to 3, nebudeme vyžírat. Pojď, luk teďka určitě potřebovat nebudu. Páč jeden. Tak to je široký, jo, 3, přesně mě to vyjde. Takže to jsou jenom pomocní bloky, ty potom odstraním, opravdu budou trošku jinak. No, trošku jinak, ale těch možností moc není. Ale prostě to bude udělané tak, aby nepadaly ani z těch schodů. Bude to prostě bezpečný, že nebudou moc spadnout. Tak, už jsem asi v té úrovni, co? Ještě možná jeden? Ne? Jo, teď jsem přesně v té úrovni, takže mě půjčte smrkový dřevo. Mám to tam vystavit. Tak. No to je oblok. Ale ne, dobrý, ono to vyjde i takhle, takže to je v pohodě. A to tady prostě takhle malinko zúžíme, on se taky nic nestane. Prostě tady se zase takhle zúží a jedno schodiště tam zbouráme, no. On se nedá nic dělat, nebo... To takhle necháme, ale prostě dáme ten potek, ten sloup chci zachovat. Sloup zachovám. To je můj plán, zachovat sloup. A je to klidně rozšířil i tady takhle, ale tady ty potky můžu vlastně vybourat. Tak. Tohle vybouráme. Uvidíme, jestli sem sami přijdou za těma dveřma. Takže... Potřebuju tohleto a uděláme tady pod... Ježiši, blbě. Získám to dřevo, když ho takhle odkopnu, nezískám, škoda. A mám ho dost. A můžu si kdykoliv skočit do skladu. Tady je, a na tom dřevě budou ploty, aby ti troubové furt nepadaly dolů. Tak bude malinko sice problém tady u schodu, ale... No. Spadnou kurvy, kvěk. No, úplně blbý nejsou. Tady doufám, že nejsou úplně blbý. Zbíráme tady zatím ty dřeva. Kdo to bohužel tady vyšlo do vody, to se nedá nic dělat. Přestavovat se mi to nechce. Od to tam je prostě v té vodě. Tak. Tu uděláme takto. Dřevo mě vyjde, o to se nebojím, má polky určitě budu muset přidělat, to mě nevyjde. Ani na jednu řadu. Tak, je to ve stejné úrovni. Paráda je. Tak. No nic. Ploty mě počte. Tady takhle budou teďka ploty. No, už je to došlo. Udělám si krafták tady ve vesnici. Že pochybuju, že by jsem ten krafták využil jenom teďka. Udělám si tady nějaký ploty. Já to teďka musím spomenout, jak se ty ploty dělají. Určitě potřebuju tyčky. Tady to ta, uděláme si třeba takhle tyček. A teďka ono, jak se to dělá. Takhle se dělají ploty. Ne. Tak takhle se dělají ploty, když jsem tam třeba. Ne, to je branka. Kudy, jak se dělají ploty. Jo, počkej, já už asi vím. Takhle, ne? No jasně.
Já jsem trouba, no nejsem trouba, no, jako jsem trouba, že jsem si to nezjistil, ale prostě jsem jasně napadl, že ta jedna osmička je tam nějak musí učit, jak ty ploty budou. Tak řádně přesně jdou, mám ještě, když máme těch plotů 8 a 40, no ok. No za ty, za to jsou takový troubová, aby prostě tady šli a spadli. Klidně udělat takhle, ten krafták si přesunu zatím. Tak ho tady někde nechám, ale tam se mi nelíbí. Tak, takhle. Teď to bude tady prča docela. Tady to nějak hezky vypadalo, ho tady musí teďka jako jeho záhyb. A já uvažuji, jestli ty ploty ještě jako jeden neprodloužil, aby fakt ty mamlasové nepadaly, protože já mám o to strach. Že podle mě takhle mě i vymřela teďka ta vesnice. Aha, teď se tady nedostanu. No, on se nepotřebuju dostat. A jaká jsem měl potřebu nějak dopravit. A vůbec nevím jak. Jak je prostě tady na to upozornit, že tady mají kupu dveří. Svítíme to ještě, a co tady nic nespawnuje. Tak. Máme třeba ještě torč takhle. A torč takhle. A nevídou mě torče. No. A ještě s nima takhle plejt. No. Klidně jsem řešit tady tu, tady tím pádem využil, ale zapadá slunce. Jaký, kde to je teďka tady? Tak pojď sem. Víš? Uf, a navršek. OK, a jedna točně chybí, ne? No, jasně, jedna točka. Chci mi jednu točku, chci jednu točku. Tohle je tady celkem zbytečný. No, říkal jsem jednu točku, ale teď to je tu. A vzhledem k tomu, že byly točky i tady, tak to musíme se tady taky umístit takhle. Tak a jako uvidíme, jestli tady dostatečně světla. A já se zkusím nějak nahnat. Jak je se mám nahnat? Hoši. Pojďte sem. Máte super nový dveře. Pojďte. Pojď sem ty troubo. Pojď sem. Běž nahoru. Já už asi vím, jak by jsem šel dostat kolejema. A my se nechci utrácet to železo za to. Jsou troubové. Oh my god. No i zatím tam ještě uděláme cestu. Tady to ještě dají takhle skopeme ten štěrk. Paráda, štěrk je pryč. Máme sem místo toho, tyhle. No já počkat, tady mám načatej stack, tak nejdřív použijeme ten. Tady jsou žádné díry, teď dáme tady. Ta hlína se ho despawne. Pokud se teďka nevybukuje ven. Vybukuje. Tak. No. A dobrý. Čili tady to bychom měli. A jaká musím nějak dostat ty vesničany sem. A jak tady dostat k světla? Nechtěla bych se mi tady něco spawnovat, pak by. To by nebylo dobrý. Sem by se ještě možná hodili točky. Teď co, čteme ještě tady v podstatě dvě točky a dáme je tam ještě. A je pravda, že je docela tma. No už teďka tady taky, čili jednu tady necháme. A další pás, takhle. No, a světla je dost. A světla je dost a teďka potřebuju, se půjdu vyspat. A... uvidíme, jak to bude vypadat. No ale já si myslím, že ta cesta vypadá hodně dobře. Tak, to jíst, potom ještě něco přijde dozad a zničí mi to tady moji krajinu, přesnažím mi to co nejvíc neporušenou. Tak, vyspíme se a uvidíme. Co? A jdeme to spát. Jo, tak se to zkusil. Teďka potřebuju, vidíme si inventář, to určitě, já jsem nedal ten krafták zpátky. No tak ten tam dám potom. Nebo ten tam dám rovnou, ať na něj nezapomenu. Já jsem si jistý, ten krafták tam, hele jo. Amatéry. Kýš, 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 umřeli jste, umřeli, to vy chlapci. Je tam pevnu, tam vrátíme ten krafták v rychlosti. Kde mám ten krafták tady? Tady někam takhle plácnu. Třeba tady takhle do toho kopce, tam vůbec vadit nebude.
To jsem tady chtěl uklidit ten inventář. A... skočím asi pro koleje, já tuším, že bych tam nějaký koleje měl mít. Mám takový pocit, že tam nějaký koleje jsou, když jsme tenkrát byli v opuštěném dole. Tam si nějaký koleje přines, takže... vidíme, jak chvilku mi dojedený i ty ovce, co jsem zabíjel, když jsem sem tahal ty zvířata. Tohle je poslední z nich. Po ovcích nebyl už ani památka. Hop. Uklidíme inventář a uvidíme, jak to bude vypadat dál. Takže, tak, ne, to se, kde to je tady? Tohle se můžu dát, tohle se můžu dát. Tohle se můžu dát, moc je tady vří si nezbylo. Tohle, tohle, tohle. Gravel, hlínu, luk do inventáře, tyčky, vodu, tyčky. Máme 30 tyček už. Ejka ty koleje, jo. Výborně, minecartu je. A koleje taky. Bude to sranda. To vám řeknu rovnou, že tady to bude sranda, ještě hodně velká. A jdem na to. Máme to muset ho takhle přesouvat po jednom, a nějaký tam potom zkusím do toho mít. Oni by teoreticky potom už od toho odejít neměli. Jakmile budou vědět, že tam mají. Jak je tam teoreticky mohli zavřít? Já jsem tam tu cestu nemusel vůbec dělat, že se je tam mohlo jenom zavřít, takže já myslím, že tam přijdou sami. Jak je vidět, jak nepřijdou. To jsou takový troubové, že ani neví, co mají ve vesnici za nádheru. Tak jo. No, pojďte hoši. Takže. Ještě mi koleje. Pojďte, projedete se ve váčku. No, to možná nevedu moc šikovně tady tudy. To vůbec nevedu šikovně, já nemám žádný bloky. A jsem se dostal přes díru. Ještě rychlosti rozkladu, spočíme si pro nějaký bloky. Pak bude sranda je tam ještě natáhnout, tři koleje si možná nechám. Uděláme si tam takový mostík provizorní. Tak, hop. Když na nám zase hrá hudba, ale já se skočím nějaká pro nějakou hlínu nebo pro nějaký boky prostě. Asi hlínu. Můžete mi hlínu? To bude stačit. Tak. Výborně, já jsem možná teďka na chvilku odmočil, když hraje ta hudba a nechám vás si tu hudbu vychutnat. Jo, to asi udělám. Tak, leču já se za momentík ozvu. Thank you.
krápot sem. Ši, to je trouba. Kam jdeš ty, mimačo? Ty vole, tady nemáš dveře, ty vole, jaká dost. Tohle ne, prostě. Tohle fakt ne. Ty troubo, kde seš furt? Já tě... Ne. Ne. Já ti tamhle toho tvojho kamoše zabiju, jestli nepůjdeš. No, pojď, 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 ne, na druhou stranu. Ty vole, vy jste paka. Tak a můžu jet znova. Proč já, proč já jsem to nezastavil? To měl zastavit, mohl být klid. Tak jdem znova. Kolik mám na činu 21 minut, tak aspoň toho jednoho chci dneska dát prostě. No jestli mi to ještě sekne. Pojďte, šup. Já mám ten minecart. Tady. No očka, tady to není moc sebezpečný. Možná ještě dám jednu kolejku sem takhle. No radši dvě. Radši takhle by se to mělo zaseknout. Teda. Pojď. No, dvě. Učil jsem se, zastavujeme. No, takhle. Aspoň to tady jako pozvolný. Jedem šup. Ježiši mara, možná se ty kole nás nespojili. Počka, no, tady to není dobrý, ale. Ty debilní kole zas nespoje, jo můj g. Proč já? Uhni. Uhni. Ježiši mara, to jsou fakt debilní kole, oni ty kole jsou dneska proti mně. Mož, možná, jo. Já ho svodit nemohu, já se tam už ještě prší. Proboha. Ne, tady to fakt nikomu nedoporučuju. Přesouvání vesniče, no asi těch kolí asi nadělám víc. Ty to někde je potom ještě využívat, to je jedno. Tady to jaký nevím, kdy už vůbec mám. Tak já tam. Ani se nestěžuj. Vozíš si krap prdel ve mozaiku. Já se omám, já se to musel říct. Když mám moc spadne z toho. OMG. Proč já? Už ta hudba musela přestat hrát, teď se kvůli tomu okrám jsem nervovat, ta hudba mě aspoň trošku držela v klidu. A i to zastavím, máš smůlu, já ti dám. Jak to tady teďka mám udělat, aby se dostal na ty koleje? A, už je tam. A on vyjede zase. Ach jo. Jdeš, uní. Kadost. Kapče, běž. Šukru, že tady by aspoň ty minecarty spolupracovali. Ne, stůj. Jeď. Sakra, jestli chcem tam položit. Ne, nepadej, kurňa, nepadej, hlavně nepadej. Hlavně nepadej. Ach jo. Asi někdy říkám, proč já. Kde je? Mám však úplně nakonec, jeď. Zde, já jsem vezmu ty koleje, takhle. Teď jsem nějak musel na tam ty dostat. Víš? Víš, je troubo. Víš na ty koleje. Aspoň ten minecart se takhle dala vždycky na ty koleje posadit zpátky. A zůstaň. Tak. To zastavíme. A ten magorat nemůže utíct. Tady neprojde? Ne. Aha. No. Běž tam. Ona se čeká, až mu nám přivezu další, jenomže... Kudy nám on uteče. To je ten problém. Počkej, já se ti kole vezmu zpátky. A ten minecart tam zůstal. Ne. Můj minecart. No tak to uděláme jednoduše. Hop. Pojď sem. Já se bojím, že ho letnu. No běž nahoru, máš tam dveře. Prvotřídní dveře, mistrovská práce.
od pana Gora. Sám jsem ti je vyráběl. Celý vteřiny jsem ti je vyráběl v krafťáku, tak tam běž, ne? Kde další? Pokud možno tam chci všechny. Pokud mám natočím 25 minut ještě jednoho. Pojďte se na ně, prostě tak stojí jak troubové, fakt. Tak co, kdo bude ten šťastný? Pojďte, exkluzivní zájezd, minecartem. No, vidíš to. No, neběž teďka zpátky, ještě tě tady nechci. Ježišmarja, on se to vlastně spojí. My se aspoň netočili jak blbci. Prostě do kolečka, jak... Pojďte se na něj, ten je prostě nějaký asi jebnutý. Na druhou stranu... No ještě ten mi tady chyběl. Ale ještě mám lopatu. No, jestli jsem tam postavit. Aspoň se, probuji aspoň se aspoň. No, výborně. Teď? Kde je ten magor tady? Hihi. A ne, vrč. Nedám ti je, jsou moji. Tak, pojď. Jak to mám zničit? Mě to jde zničit. Mě to blbost nejde zničit, to konečně. Uní. No, tady ještě. No, výborně, ne, to jsme si neujednali. To ne, chlapče, tohle ne. Ježiš, ono, proč to je tak daleko? No tam bude ještě druhý. Já se asi půjdu přidělat kole, protože mě to nebaví furt takhle odkopávat, přidělávat. Mám tam ještě torčka. To ještě nepůjčte. Amatéři zelený. Stoj. Nikam nejezdí. Hlavně ne dolů. Ne. Počkej, tady to ani dělí. No počkej, já tady vlastně musím nechat kvůli ty torce blbý. Já si fakt asi vykonu, neskočím potom přidělat. Aaaa, ne, fakt, přesouvání vesniče, no to je na dvě věci, to je co. A když jsem přitom tenkrát dával od té Iron Glove farmy, to bylo úplně v pohodě. Já nevím, co to s nima teďka, jestli tím, jakých je tady málo, tak jim z toho hrábo. To je fakt chové jak blbci. Že tady je příroda proti mně. Ne, blbě. Jožuš, Kruz tady byl ani koleje. Kdyby ani ty koleje spolupracujou. Že se mi chtějí pomstit, že v tom skladu byli tak dlouho. Pojď. Jeď. No, on zase, že jde zpátky. Pojď. Hlavně doufám, že tam ten neuteče, já teďka přemýšlím, jak ho tam dostanu. Jedině přes ten čtyřka si, co? Co jsem si tam nechal ten pomocný blok. Nevíde to, tak nic, tak jedem. Šup. Další část cesty. Kde je ten druhej? Kde je? Prosím, že už je aspoň vevnitř někde. Čekejte. Čekej chlapče, já se chci jenom podívat, kde je. A ah, už to pochopil, výborně. Stačí, aby byli dva, oni se rozmnožej. Já zase musím perlu. No nic, tak jdem dál. Nebudu pokračovat. Odsát zhruba. Přesunu tam tady toho jednoho, vyspím se a už to pro dnešek ukončím, už to je dost. Tak já to asi nepoložím, co? Nepoložím, no škoda. No ještě jsem zapadnul.
A on by teoreticky jejka nemusel zdrhnout. Aspoň já to stihnu nějak rychle. Ale kdybych chtěl zdrhnout, tak už dávno zdrhne. Takže já než to tady zase položím. A jeď. A jeď. A když si tady vezmu koleje, zastavím mu to tady zase. Neprojdeš? Neprojdeš. To není, si tady vypůjčí minecart. Aby se schovat nahoru, běž. Běž, prší. Pokud mi tak se mají schovávat před deštěm, ne? Tak proč nejdeš? Běž! Běž nahoru! OMG, to jsou fakt debilové tady to. Běž! A nevím, čím ho mám dovnitý na vyšel. No. Běž. No, už jsi na dobrý cestě, už to pochopil, výborně. Tyjo, doktora je blbý jak poleno. No, co jsi? Knihovník, tak to je jedno. I ty mají být chytrý, furt leží knížka, no. A že bys si šel dovnitř? To jsou blbý dveře. Ty mahle, no vidíš to. No, tak já už jdu. Já jsem vyspat. A tady zase fakt nemám už. Za kamerou přesunu ty zvejvající. Dělal jsem to celou noc. Ježiši. Jak se sem dostal? Jak se sem dostal pro boha? Nebo kde se tady vzal? Počkat, tady se mi tady taková nějaká tma. Jak se sem dostal? Ježíši Kriste. No dobrý, dva zbývají, takže nikoho nezabil jako. A jak se sem dostal? Ale tady pojemně někde tma, ne? Ale kde? Tady je možná tma. Tady na tom debilním záhoně. Jak se sem dostal? Ty po mně půjdeš se? Nepůjdeš. Ale já po tobě jo. Slyšel jsem, že umřeš. Ale. Trouby. Teda, jak se mohl dostat, kurňafy. Tak už asi mi proč je tady tak málo. Už asi mi proč tady těch ridgerů tak málo, oni vymřeli. Oni by zabíjeli ti zombíci. No, skočil se ještě vrknul. Teď se pič... Je, tady je vajec. Je, tady je vajec. Vlastně taky skoro. To si uklidíme. Pádu farmu na slepice a budu potřeba vejce na to. A čem tam ty slepice nějak dostat? Skočíme si pro jídlo, protože už ani nemůžu utíkat. Skeleton. V mých stájích je skeleton. Co tam děláš? Jo, najed má asi tady v tom rohu ještě, co? Takže mu se doosepit. No. Ale je pozitivní, že tam už se nic nespawnuje vevnitř. To je zase pozitivní tady to. Že tady nic není. Tak dojíst. Ale že nás můžu jíst pořádný maso. To bylo fakt. Ne, říká, ty už přesunu za kamerou. Tak já už to jdu ukončit. To, už máme zase nahráno třeba 30 minut podle stopek, ale jsem je pouštěl ještě asi chvilku potom, co jsem začal natáčet, takže chyba kolem 35 minut, budeme zastavit to video teďka, tuhle tu dobu. Takže nahoru, pojď, a drží Bčko. Jsem tu, a tady sníží. Nevím sice jak, ale sníží. No nic, tak já to už ukončím. Tak lidi, jak já to tam pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak vám nezapomeňte ohodnotit, byly to tam neskuteční nervy, ale zároveň to můžu považovat za úspěch, protože jsme tam dostali, ještě teďka nejsou vidět dva vesničany, možná už je tam i třetí, že se rozmnožili, no nic, čeho se s vámi pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí a zase někdy, ahoj. Tak jo, ještě jenom takový malinký vstup, jo. Po asi hodině a půl, co jsem vypnul to video, no dobře, ani hodině, hodině, trvalo mě to hodinu tam ty vesničany dostat. Ale nyní, když udělám, když vám to tam ukážu, tak... Už tady padly? Ne, to fakt se nedalo, tady toto prostě... Neřík, fakt, jo, takovou dobu se mi tam dostává, to se prostě nedalo, buď to se bugovali různě, jednou dokonce začal i umírat, z ničeho nic, to fakt nedalo. Co mi to seká, asi jak prší?
Omlouvám se za to, tady tu chvilku už to vydržíte. Hej, a ty lagy jsou fakt příšerný. Kafouka, já snížím video settings. Zkusíme těch pět, počkám, až se nám to načte, že on se říkám, na ještě něco načítá, ale taky tím asi jak prší. Jo, ale prostě už to můžu prohlásit za projekt vesničaní, můžu prohlásit za hotový. Tady se mi to takhle muselo uzavřít, ale to vůbec nevadí, já mám tady to. Jo, ok. Vidíte, jeden, druhý, třetí u schodu a čtvrtý tady. Všichni čtyři už jsou tady, akorát nevím, proč ty stojíš na dešti troubo. Víš to vnitř, ne? To je teda poslední, který jsem sem dostal před chvilkou. Jo, takový menší vstup tady to bylo, abych vám ukázal, že jsem je, jak tu... Že už jsem je sem úspěšně povedl dostat. Trouby jedny, malý, hnědý. Viď? No, přiznej se, jak dlouho to trvalo. To je zrovna tady ten, který začal umírat. Přiznej se. No. Tak, tak to bylo teďka takový menší vstup a... Já jsem si pak mezi tím musel dát ještě obět, co jsem přesu jednou, protože to se fakt nedalo to, jako... Ne, říkám, já kdyby jsem to natáčel, jak tady to video, tak to je nejdelší video nekoneční série, tady to. Když jsem to měl celý natáčet, jak se mi sem dostalo. No nic, tak. Zase někdy u dalšího dílu. Ahoj.